Varše. Jo, jo. Ano, dobrý večer. Dámy a pánové, nemá cenu otálet. Uzavřeme týden lávky v Choceradech. Bude to opravdu dnes štědrý den, protože jsem si všiml, že je tady Milan Štědra, takže je tam s dýmkou, moudře kouří dýmku míru s kolegou. Nevšímají si představení, protože to je moudrý člověk, který ví, že nemá cenu se zabývat takovými zbytečnostmi. A udržují meditaci u toho kruhu, u toho ohniště. A ti, kteří budou odpadat už z toho představení, nebudou schopni sledovat ten děj, který tady hodláme rozvinout a ten bude dneska opravdu náročný, tak ti se budou přemisťovat postupně k tomu kruhu míru, k těm dýmkám, které tam budou postupně kolovat a budou dezinfikovat každého, který se jí zmocní. Dovolte, abych vám představil závěrečné těleso sestavu pro tento choceradský týden. Začneme tedy, představuje se vám právě pan zvukař Martin Dušek, který vylezl len a zase zalezl. Tak jen se vám ukázal. Dále ve svatostánku staropramenů se skrývá osvětlovač Viktor Zborník. V růžovém trikotu, a teď si nepamatuju, kdo jezdil v růžovém trikotu vždycky, zelený byl nejlepší vrchař, byl nejaktivnější jezdec, ne? Měl růžový trikot. Při závodu míru, možná to byl spurtér, je tady někdo, kdo to ví, kdo měl růžový trikot při závodu míru? Ne, to měl ten jezdil ve žlutém přece. V růžovém jezdil vedoucí závodu? A kdo měl žlutý tričko? Co? Tour de France při závodu míru? No prostě v tom nejlepším z nejlepších v růžovém trikotu pan Zdeněk Konopásek. Speciální host, který již podruhé se zúčastňuje loni toho prvního ročníku i letos závěrečného večera, je to člověk, který používá kšiltovku proti působení mobilu. A takže ten mobil nemusí opouštět ani během představení. On má ochranou kšiltovou čepici, která ho chrání a je to pan Dan Bárta. Dobrý den. V růžových kraťasech, nebo v narůžovělých, nebo ve starorůžových kraťasech, ale zejména v nádherném nátělníku, který, kromě malých očí má i velké oko, Monsieur Pierre Lachaise. Tak to se nedá nic dělat, nějaké auto má problém. A skoro to zní jako moje. Ví někdo, co to je za auto? Bude to dělat pořád? Nebo co? Modrá škodovka. A značku někdo vidí? Jo, už je to vyřízeno, dobré. Dobré. Přesně auta jsou citlivá, ta novodobá auta, a občas potřebují tuto péči, takže... Děkujeme, že i auta se ohlásila. Zapomněl jsem představit auta jednotlivá. Jde dnes v té době, kdy směřujeme k umělé inteligenci, tak možná toto auto se nám snažilo naznačit, že se tam prostě něco děje důležitějšího než tady. Takže by bylo dobré, kdyby aspoň půlka publika se rozběhla tím směrem a šla se podívat, co se tomu autu stalo, nebo co se tam děje. Můžou se tam dít různé věci. Tato auta jsou už opravdu samostatné bytosti a já se těším na tu dobu, kdy samoředitelný vůz bude vyslán rodinou na dovolenou, protože budeme celkově chudnout, budeme muset platit ty ohromné nájmy a ty různé daně, abychom tedy zapravili ten dluh, který nastal, a nebude možné třeba vyrazit na dovolenou celá rodina, ale auto bude moci jet a rodiny si potom budou ukazovat fotografie, kde bylo jejich auto, jak se tam mělo a jak to tam bylo hezké.
Já používám rozmanitou barevnou dneska košili, abych i tu růžovou vzal, i tu modrou, abych to vzal všechno do hry. Používám označení Jaroslav Dušek. Dobrý den. Jsem moderátorem tohoto večera, této tancovačky. Hrajeme k tanci a k poslechu pro vaši potěchu. To znamená, kdyby někdo během toho se chtěl roztančit, je tu spousta místa po stranách, tady pod jevištěm je dost místa. Kdo je stydlivý, má tady takový, tady může zalézt po těch schodech, tady je takový jakoby sklípek pro stydlivého tanečníka nebo stydlivou tanečnici, kteří tady mohou provádět své kreace a nemusí to vůbec nikdo vidět. Během tancovačky se setmí, takhle je to domluvené tam nahoře, takže postupně se bude stmívat a pak už můžou tančit i ti, kteří se ostýchají, tedy býti pozorováni při tom tanci. Můžete tančit uvnitř, jemně nebo i navenek, jak vám to bude libo. Tímto vyhlašuji závěrečný večer za zahájený a přistoupíme k jednotlivým písním, příběhům, které se budou odvíjet zcela improvizovaně, někdy i proti naší vůli se budou odehrávat věci. Někdy se stane, že hrajeme něco, co bychom normálně ani třeba nehráli, ale ta improvizace si to prostě žádá. Takže dámy a pánové, pokud by někdo chtěl nějaké téma zapravit do hry, přijďte na jeviště, pošeptejte nám to nenápadně a my vaše témata zpracujeme. Samozřejmě snímáme je telepaticky, takže cítíme, o co vám jde, ale nezlobte se, určité věci jsou opravdu už tak zahranou tyhle prasárny vaše, že to tady opravdu hrát nebudem. Toto bude slušný večírek. Dneska se to jmenuje slušný večírek. Začalo to jakoby nic a přitom už bylo cítit něco. Něco jako blesk z čistého nebe. Vypadalo to tak nevinně, jakoby nic, jako ticho před bouřkou. A přitom ten tep už byl cítit a blížilo se něco. Něco. Jako když klíček klíčí z ničeho. Je to jemné, přitom dravé, nezastavitelné. Mějka rozesmálo, že budu jediný, kdo tady bude tančit pořád. Tento večírek se odehrává kvůli mně! Abych se mohl proskočit! Škoda, že neumím žádné figury. Baby, nothing means
devil you to drive you day. V tu chvíli se vynořila tvář za oknem. Vytřeštěné oči civěly do místnosti. Podivná divoká tvář. Zvláštně uhrančivé oči. Ale v místnosti nikdo nebyl. Nikdo, kdo by se vyděsil, nikdo, kdo by si toho všiml, nikdo, kdo by to zaregistroval, nikdo, kdo by to ocenil. A tak tvář zmizela. Ve zdi zůstalo pouze okno. Tak to byla první píseň, první příběh, který samozřejmě hodně naznačil, ale zatím ještě málo toho vyřešil, málo toho přinesl, ale cítíme, že ten první den, tedy v tom novém bytě, do kterého se ještě nestihl ani nikdo nastěhovat, že ten první den pro ten byt, pro tu místnost byl zvláštní. Ta místnost to zaregistrovala, samozřejmě, ta místnost, tak všechny ty přístroje, které tam byly k tomu, aby registrovali všechno, co se okolo odehrává, ty to zaregistrovali. Ty to natočili, ty to přenesli, samozřejmě to přehráli. Ty to vynesli zase ven, kolem, do celé satelitní sítě. A celý ten příběh se zobrazil všem na jejich počítačích, na jejich displejích. Ani otec, kšiltovky nepomáhali. Otec, hlava rodiny, cítil, že jediné, co má, je okno. Otec měl slušný okno. Otec měl jenom okno. Nic víc, okno. Protože včera byl na tancovačce. A? Na slušný večírku. A? To byla síla. A nebo zítra? Říkal otec. Když se díval ráno do zrcadla a nepoznával tu vytřeštěnou tvář s těma uhrančivýma očima. A nevěděl, že se dívá omylem z okna místo do zrcadla. Otec byl v novém bytě nový byt byl nový pro otce. A byl to vůbec otec, když tam nebyli děti a nikdo další? Kdo ví, snad jediné, co víme, byla to hlava rodiny. Hlava rodiny, hlava rodu. Bezdětný otec, bez manželky, vlastně sirotek. Hlava rodiny. Připadal si tak bezvýznamný, tak jalový, tak prázdný, tak zbytečný. Až udržel pěstí do domnělého zrcadla, a jeho ruka se odrazila od bezpečnostní folie a otec omdlel. Omdlel bolestí, úlekem, zmateností a marností. Ležel pod oknem na takovém líném leu. Které se ani nehýbalo. To je druhá píseň, statická, zdánlivě statická. Píseň o ležícím otci na líném leu. Líná píseň. Naříkal otec. Jakoby volal o pomoc. Kvičel jako vyděšené auto. Já si ten moučník neměl dát. Já si ho vážně neměl dát. Jenže on
ženě pod stůl spad. Ten moučník ženě pod stůl spad. A já jsem tam byl, abych měřil spad. A já jsem tam byl, abych měřil spad. Já jsem se snažila toho muže nějak upoutat. A já jsem měřil moučník. Měřil jsem si ten moučník. A tak jsem se tvářila, že moučník mi pod stůl spad. A vedle moučníku jsem uviděl kotník. Moučník a kotník, moučník nebo kotník. Ten muž se mi líbil, já byl si ten, tak akorát. Já si ten kotník neměl dát. Já si ten kotník neměl dát. Ten muž si spletl moučník s kotníkem. Sladoučký kotník. A nad ním libé lítko. Libé jak libela. Já pane, si to lítko neměl dát. Pane, to je lítko, vemte si moučník. Koleno nad lítkem. Koleno nad lítkem s jablkem, koleno s jablkem. Jablko sváru, já si ten jablečný moučník neměl dát. Zakousl jsem se neznámé ženě do Češky. Češky Čechům! Pane, zrovna si kladu otázku, jak je to možné, když mám v krku ohryzek a jablko v koleni. Co si o tom myslíte? Že jste intelektuálka. Takovouhle otázku si běžná žena neklade. Jste zvídavá, pátravá a malinko úzkostná, počítám. Mohl bych vám nabídnout společnou meditaci. Nejsem žádná intelektuálka, pane. Pojďte ke mně pod stůl, děvenko. Zvu vás na moučník. A žena začala řešit vážný problém. Jak má jít za mužem pod stůl a přitom zůstat sedět na židli, aby ho upoutala? Jak upoutat muže a přitom za ním slézt pod stůl? Kdyby to nebyla intelektuálka, nepřišla by na řešení. Tak to však věděla. Ano. Začala si svlékat punčochy. A byla rozhodnuta punčochami upoutat muže. Upoutat ho k noze stolu. A až bude upoutaný, pak si může troufnout za ním slézt k moučníku. Tak uvažovala intelektuálka. To je po hříchu lákavá nabídka, pane. Muž pod stolem viděl, jak punčocháče zvolna klesají k moučníku. Toho upoutalo. Jenomže moučník začal ztrácet formu. Šlehačka povolovala. Polévka se roztékala, teda poleva. Ten punčák ztrácel formu. Punčochy s punčákem. Punčochy nebo punčák? Punčák nebo punčochy? Kotník nebo moučník? Zvažoval. Vy nějak hicujete, pane. Pěkně jste mě rozpálila těmi svými otázkami. Úplně jste mi zavařila mozek. A muž zmaten nečekaně vlezl do punčoch. Tak ten muž skončil pod stolem a dneska ráno má v okno. Byl to punčák a byl v něm silný punč. Tak ten muž skončil pod stolem a dneska ráno má okno.
a za oknem vytřeštěnou tvář a uhrančivé oči. Vzpomínky byly neodbitné. A když se dal dohromady punč z punčáku, s punčem z punčoch, mužovo delirium sílilo. Ztratil jsem hlavu, hlavu rodiny. Zbývá jen tělo a horký dech. Co se to děje? Zmocňují se mě slabiny. Ovládají mě slabiny. Muž pocítil sílu svých slabin. A pak vyrazil kopulačním pohybem vpřed. Ty vole, Jirko, koukej na toho chlapa. Tohle jsem na naší odmašťovně ještě nežral. A prej po jednom punčáku. 8 promile. Podívej, jak přiráží ten moučník. Přiráží ho ke zdi, ty vole. Ještě, že je tady linoleum. Bude to spláchnout hadicí, bude to v pohodě, ale dívej se na něj, na cvoka. On si snad myslí, že je to ženská! Víš co, Jirko, on si snad myslí, že jsme tady pro legraci. Já si ho podám. Dívej se, jak si ho podám. Teď se dívej, jak si ho podám. A v tu chvíli si ho muž podal. A pak ho podal kolegovi. Tu máš. Já ho nechci. Klidně si ho nech. Já ti ho podávám. Ne, nějaký odmaštěnej. Je úplně odmaštěnej. Tam už... Je to blížní. Jo, je to blížní, ale... A potřebuje pomoc. Vidíš, že je dost mimo. Měli jsme ho nechat tam, co byl na té celé. Na té celé jsme ho měli nechat. Na té celé předběžného odmaštění. Na hlavě punčocháče. A přiráží moučník. Co to je za chlapa? 8 promile. Ve 4 ráno. V sobotu. Zdá se ti to málo? Mně to přijde právě trošku přemrštěný po jednom moučníku, punčáku. Když se spojí punč z punčáku a punč z punčoch, promile letí jako teploměr v horečnatém stavu. Podávám ti ho, vem si ho. Já ho nechci, ti říkám. Ne, jetej prostě. Hoď, dej ho zpátky tam, do toho, na kavalec. Na ten... Tam, no. Tam. Vixlaj Vantový... Jo. Kavalec? Dobře. Jseš tady šéf. A muž podal otce rodiny na kavalec. Ale nic se tím nevyřešilo. Otec rodiny začínal pomalu chápat, co je toto okno. Bylo to malé zamřížované okénko, kterým na něj zíral bachař. V tu chvíli se za oknem objevila mužova vytřeštěná tvář a začalo se zdát, že se muž pokouší přijít k sobě. Co to je za chlapa? Řekni mi, co tohle je za chlapa? Muž za oknem klepal na okno a muž na kavalci si všiml muže za oknem, že klepe na okno muž stejná tvář, obě tváře stejné, jako otisk, jako vejce vejci podobné. Muž se snažil přijít k sobě.
Chtěl přijít k sobě, ale neslyšel se. Neslyšel, že klepe na okno. Neslyšel nic, nevnímal. Jakoby v místnosti nikdo nebyl. Jakoby místnost byla prázdná. Jakoby místnost byla nezabydlená. V tu chvíli za oknem projelo auto. Suterén je to. Je to suterén. Proběhlo z posledních sil muži hlavou. A tím končí druhá píseň, která nesla název Skutečný suterén. SS. Chtělo by to ženskou ruku. Chtělo by to něhu. Jak to vlastně dopadlo s tou ženou, která se snažila zaujmout mužovu pozornost? Zůstala sedět na té židli, nehla se ze židle. Přesně. Nedokázala se uvolnit, vklouznout pod stůl. Věnujme se chvíli. Jirko? Jirko, šichta ještě nekončí, jako jo? Křičíte na našeho šichta Jirku? Šichta ještě nekončí. A žena, sedící za stolem, začala volat Jirko. Jirko! Jakoby se jméno Jirka ujalo. Jakoby Jirku začalo přibývat. 8 promile a 8 Jirků. Začalo se to množit. Žena seděla na své židli, snad jí bránil pocit, že vedle ní sedí její muž, Jirka. Snad jí to bránilo v tom vklouznutí pod stůl. A pak, že tam taky byl tchán na tchyně. A taky to, že se slavili vlastně její narozeniny. Prostě zdálo se jí nevhodné, aby vklouzla pod stůl k cizímu muži, který jí tak nádherně okousával kotník. Olizoval koleno. Žena byla vzrušená, to ano, ale neporušila konvenci, zůstala sedět. A muž ve svých myšlenkách se snažil přijít k sobě a žena se snažila nestratit hlavu. Usmála se na svého zákonitého manžela a řekla: hezký večer, viď, Jirko? Takhle Jsem si tu oslavu ani nepředstavovala. Mně to přijde dobrý. V tu chvíli jí tchán s tchyní uchopili a dali jí několik hoblů. Pozor! Ať jí nezasviníte záda o ten moučník. Ale už se stalo. Jeden z hoblů byl tak mohutný, že žena nabrala část rozteklého punčáku na svá bedra. Byla jediná, kdo si toho nevšiml. A proto, když pak kráčela na záchod, vyložila si zcela špatně upřené pohledy všech, kolem kterých procházela. A protože moučník při jejím usednutí na toaletu odpadl, a po spláchnutí po něm nebylo ani vidu, ani stopy, vrátila se z toalety bez vědomí onoho zážitku a znovu si zcela chybně vykládala upřené pohledy. Ženě narůstal hřebínek. Mám dneska narosky mám. Mám dneska narosky mám. Mám dneska narostky, já myslím, že zpíváš mám dneska narostlý, jako ten hřebínek, tak, ale jo, narostky je taky dobrý. Mám dneska narostky mám. Mám dneska narostky mám. Co si já dám, co si dám. Mám dneska narostky,
Já se ti omluvím, že neopustím ten hřebínek narostlý, protože on narostl tak, že si toho všiml i manžel. Co jsi dělala na tom záchodě? Já mám dneska narostky. Co se semlelo na záchodě? Mám dneska narostky. Ty jsi jako vyměněná. Narostky mám. Máš hřebínek jako nikdy. Mám dneska narostky. I tchán z tchyní se dívali podezíravě na její přebujelý hřebínek. Mám dneska narostky, narostky. Jediné, co tě omlouvá, že máš narostky. A zrovna dneska narostky mám. Tak všechno nejlepší, Emo. Sice to nejsou kulatiny, ale prostě oslavit to můžem, ne? Tak jsou to trošku takový šišatiny. Hádejte, kolik jí bylo. Mě náladu neskazíš. Manžel se mi snažil zkazit náladu, ale... Mám narostky. Nešlo mi o to kazit ti náladu, Emo. Zajímalo mě, odkud se vzal ten hřebínek. Co je jeho příčinou a zdrojem? Co se stalo, že ses tak změnila cestou na toaletu a zpět? Narostky. Tchán z tchyní začali posílat SMSky. Zdálo se, že kauza se šíří po sítích. Facebookem to kolovalo rychlostí světla. Žena s ohromným hřebínkem v drdolu. Na fotkách byl v podstatě už jenom hřebínek. A pod ním malá žena. Emu nebylo vůbec vidět za jejím hřebenem. A na hřebení průsmyk. A průsmykem se prodírala výprava. Rudá armáda. Rudá pomáda. Ty fotky vlastně vyděsily každého, kdo je viděl. Takže válka je za dveřmi? Ptali se lidé. Narostky, narostky. Jak snadno může vzniknout nedorozumění? Co všechno může způsobit makrodetail? Makrodetail dokonalého fotopřístroje. Tolik pixelů pohromadě. Mezitím se někdo přepsal a již to nebyla Emma. Byla to Eva. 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 Má narostky? Eva má narostky. Tak všechno nejlepší, Evi. Jsou to kulatiny. Ale Eva... Eva nevěděla nic o tom, že by měla mít narostky zrovna ten den. Eva se narodila v době, kdy se letopočet ještě nepočítal a tak přesně nevěděla, kdy má narostky. Konec konců může je mít klidně dnes, proč ne? Eva se cítila celý život provinile. Snad kvůli tomu jablku a tomu hadovi. To mi by vždycky bylo divné. Jirko, proč mám ohryzek v krku a jablko v koleni? Protože Eva nabídla Adamovi jablko. Proto je to Emo. Je to proto, aby si to jednou provždy pamatovala. To je dobře, že jsem Emma. Lekla jsem se, mohla bych být klidně Eva. To je jenom jedno písmenko. Je, Emo. Ale jak důležité. Představ si, kdyby si místo máma byla Váva. Přišla bys domů a děti by volali Váva, Váva. Nevěděla bys, jestli říkají bába. Ale rozhodně bys si nemyslela, že říkají máma. Víš, tak jsou důležitá písmenka. Ale proč o tom mluvíme, Emo? Já teď přesně nevím. Když máš narostky. No právě. A měli bychom se radovat. Měli bychom se radovat z těch narozek. A ty tady něco o hřebení. Promiň. A průsmyk. Přišla mi před chvilkou taková fotka do mobilu. Hřeben, průsmyk a tam rudá pomáda. Ukáž? Podívej se. To je Eva.
ty, Emo, nespletli jsme to, nemá narosky Eva? Asi jo. To je dneska den. Tak oslavíme Evu. Teď to nevadí. To nevadí. Teď to nevadí. To nevadí. To nevadí. Třetí píseň to a... zase nevysvětlila. Úplně ne, úplně ne. To ale... byly úplně popletené narozeniny. Snad čtvrtá píseň. To uvede konečně na pravou míru? Konečně zjedná pořádek v tomto příběhu. Je pravda, že jako ples či vesnická zábava je to poměrně takové ptačí árie, řeklo by se. Čas ptačích árií. V tu chvíli se ptáci rozhodli zjednat pořádek. A svými zobáčky vyklovali Emu i Evu z příběhu. Vyklovali i Jirku, i otce rodiny. Vyklovali všechny dosud jednající postavy. Ptáčkové, ptáčkové, ať zůstane aspoň okno. Volal kdo? Okno? Volalo okno. Ptáčkové, ptáčkové, slitujte se, smilujte se, ať zůstane alespoň okno. Ale okno bylo to poslední, co si otec přál, aby zůstalo. Pane doktore, jsem schopen se toho okna zbavit. Ptáčkové ho nechali. Já jsem z toho také rozpačitý. Jste tady u nás na odmašťovně už 14. den a pořád ano. 8 promile. Také je mi to divné, že se tak držím. Nemáte někde nějaký zdroj? Nemáte v celé nějaké okno, kterým byste mohl třeba dýchat vzduch? Jsou tam jenom mříže. Mříže v takové díře, mříže se budou... tedy tomu říkat okno? Bude asi okno, protože mříže máme u nás v odmašťovně zásadně v okně. To je proto, abyste nemohli jen tak odejít. Ale já nechci odejít. Mně se u vás líbí. Cítím se tu tak bezpečně. Cítím tu péči, jak si mě podáváte navzájem. Už jsem si zamiloval kavalec i linoleum. I ty mříže. Popravdě řečeno, my jsme z vás trošičku rozpačití, protože takovýhle případ jsme tu ještě neměli. Muže, který pouhým dechovým cvičením udržuje 8 promile. V tu chvíli jednoho ze zřízenců napadlo, jestli by neměl z hlavy sundat mužovi ty punčochy. Ano, punč. Punčochy, punč. Zdálo se to být tak jasné. Jak to, že tohle nás nenapadlo dřív? Ten muž dýchá z punč skrze punčochy. Proto má tolik promile. Zní to rozumně, pánové, to, co říkáte. Tak proč jste mi ty punčochy pro boha nesundali? Popravdě řečeno, trochu jsme se báli, jestli pod nimi budete vy. Ale teď jste ve mně vyvolali ještě větší okno a strašný strach z budoucnosti.
Myslel jsem, že mi je nesundáváte, protože mi sluší. A vy máte strach, že pod nimi nebudu já? Ano, ten strach máme. Denodenně nám totiž telefonuje vaše manželka, Emma. Emma? Eva? A ku podivu má hlas úplně stejný jako vy. To nás mate. Možná se snažím přijít k sobě. Možná se snažím přijít k sobě ze všech stran a ve všech podobách. Chápete, 8 promile je opravdu moc. Velice těžce se to zvládá. Já neudržím identitu pohromadě. Máte pravdu, pod těmi punčochami asi nejsem já. Jestliže telefonuju svým hlasem zvenku, pak nemohu být tady. Je to zcela logické. A muž se rozhodl sejmout punčochy ze své hlavy a postavit zřízence před strašlivou skutečnost. One of them doesn't mean it's bad for the whole dang place. It's bad for the bad say. For every breeze of day, we've made a fire. She's insane, stronger, all the drive. But the same, same, same. There's death is barking in the rain. Did the body walk in the pain, pain. Did the body name. Hey. Isn't this day? Every day is like a bump, but they move better than they could have more than any day. Then it's every way that the thing is all about the rain. Every day is the heck, it's all about the way they dance. Hey, you're the selfish, but it's never made. Then it's every way you relax. Here's the thing you never want to get out of relax. Hey, yeah. But when you get it, I'm gonna have a better living with you, baby. Say, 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 yeah, buddy, baby. When the walk, when the place, when the face, and the nose, when the table, and the rope, and the face, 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 pod punčochami byla klokaní hlava! Čochami byla klokaní hlava. Klokaní hlava! Bohemka! Bohemka! Klokani! Bublinky! Řízenci bleskově přiskočili k muži a vrátili punčochy na jeho hlavu. Proč jste to neřekl hned? Proč to neřekl hned? Já jsem to nevěděl. Myslel jsem si, že jsem člověk. Natolik jsem se opil, že jsem ztratil vědomí klokana a propil jsem se do vědomí opilého člověka. Omlouvám se. To se mi ještě nikdy nestalo. Vždycky jsem dohopkal domů v pohodě. Ale tohle... Tohle je bezprecedentní záležitost. To se v našem ústavu ještě nikdy nestalo. Tohle se nesmí dozvědět primář. Já se velice omlouvám, skutečně se omlouvám. Pane Klokane, neříkejte, pane Klokane. Říkejte mi pane Klokoni. Říkejte mi Klokoni, je to lepší. Pane Klokane, Klokoni, pane Klokoni, Klokane, snad se vám nic nestane. V tu
chvíli nad příběhem zakroužilo klokáně. Klokáně Myšilov. Tohle, jestli se dozví primář, tak všichni poletíme. Tak máme utrum. Jestli se tohle dozví primář, tak... Tak poletíme všichni. Poletíme všichni, pane Klokane teda. Nejenom Klokáně. Ne. Klokan, Klokáně i s Klokánětem. Poletí všichni, poletí. Snad by to mohla teďka jako odlehčit píseň Potkal Klokan Klokana. Taky napadlo, no. Ale Olivera to úplně děsí. Já vím, Olivere, tohle to nejsou čtyři dohody ani pátá. Tohle je přísná věc, tato improvizace. To není nějaká harmonická tady debata. Ne, ne, tady je to fakt o životě, to je o realitě tohleto, jo? Tohle je o realitě. To je faktická, skutečná realita, to ještě uvidíš, kamaráde, Olivere. V tu chvíli jeden z řízenců zalistoval v Googlu a zeptal se, neolizoval jste žábu? Neolizoval jste žábu, příteli? Ne, koleno jedné žáby. Olizoval koleno žáby? Ano, kotník a potom koleno. Byla to sympatická žába, viděl jsem z ní jenom punčochy a nohy. A ty byly nádherný. Tohle máme všechno v protokolu napsáno, to je pravda. Takže olizoval žábu nebo neolizoval žábu? No, olizoval žábu, ale ne žábu, jako žábu. Byla to žába. Prima žába prostě, jak se říká. Když se to říká, ne žába. Takhle on jako olizoval žábu, ale přitom vlastně neolizoval žábu, tak jak to jako vy myslíte. Jako. To nebyla jako žába, jako žába. Byla taková... V tu chvíli jeden z řízenců chytil zelenou barvu. Nebo oba. Všichni zřízenci chytili. Všichni zřízenci. Chlapi, tady něco nesedí. To vypadá jako žabí hlen. No to jsme si tady zadrobili. Nikdy neolizuj žábu, když jsi pod stolem sám. Bez svého kurátora. Nikdy neolizuj žábu sám pod stolem, když jsi bez svého gurua. Nikdy žábu neolizuj sám. If a trouble of who is something only you are. If we let the soul feel again. If we
it when we z toho, pane, že se pořád toužíte vydat za hranice běžné reality. To máte z toho, pane, že toužíte po mimosmyslových zážitcích. Že vám není echt sedět v pohodě v kanceláři a vyřizovat důležité e-maily. Na druhou stranu, Jirko, zase se to celkem jako logicky vysvětlilo. Víš, jako tohle můžeme napsat ohlášení. To se dá napsat. Co? Pro... No tohle to vysvětlení. No tohle to jak povídal. No, že se to jako vysvětlilo, víš, jako. Já bych to do zápisu nedal, ale nahrávku bych tam dal. No. Tohle se nedá zapsat. To až si poslechne primář, tak si myslím, že to bude v pohodě. Nic mimořádného, rozumíš? Žádná mimořádka. Prostě chyba na přístrojích, chyba na měřáku. Normální mimosmyslovka, prostě jako klasická mimosmyslovka, jo. Prostě normální jako... Normální vejlet. Normální metafyzika, prostě rozumíš, jako tohle. Těm je to jasný prostě, no. Počkej. Co to držíš v rukou? Kytu, normálně kytu, jako. Jsem se ksváče, že... Si dáme spolu, ne? Co? Proč jsi takový zelený najednou? Proč jsi hnedka zelený? Že ty ses dotýkal klokana. No tak... Ty jsi se dotknul klokana. No, že jsem se ho, asi jak jsem se ho mohl, jsem ho musel osprchovat, že jo, tak jasně, že jsem se ho dotýkal, ne? Jako... Ty jsi to chyt. Fakt? Ty jsi to chyt. Ne. Jo. Ne. Jo. Ale nechyt. Jo, chyt. Ty říkám, tě, ty jsi to chyt. Já něco blbneš. Ne, jako, ty jsi to chyt. Je to jasný, je to jasný, ne? To by je to jasný. Ty tady říkáš, že je něco jasný. Jako, a mluvíš úplně z cesty. Všecko je jasný, mimo ne, ty jsi to chyt, ty jsi úplně mimo, ty jsi pohoda, mimo už taky, ty vole, ty jsi to chyt. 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 Jako Adam Ondra, ty jsi to chyt. Nikdy se nepřibližuj ke kontaminovanému jedinci. Nikdy se nepřibližuj ke kontaminovému klokanovi. Já to chyt. Nikdy nevíš, co můžeš chytit. Já to chyt. Nikdy nevíš, co můžeš chytit. On to chyt. Já to chyt. On to chyt. Já to chyt. Je to hit. On to chyt. To bude hit. Mně to připadá teda celkem v pohodě. To jistě nebude díky nějaký náhodě. Všecko je mi jasný. On chyt klid! On chyt klid! A všecko je mi jasný. Ty si od něj chyt ten klid? To je normální metafyzika.
ať mi nikdo nic na to neříká, jak to je normální, bejt, je to fyzika, ať mi nikdo bejt, na to nic mi neříká, to chyje! Jak můžeš bejt, takhle v pohodě, jak můžeš bejt, takhle v pohodě, když se tady děje něco, co se děje, jak můžeš bejt, takhle v pohodě, nechápu. Jediný vysvětlení, že jsi to od něj chyt, že jsi od něj chyt ten klid, že jsi od něj chyt ten klid, že jsi chyt klid, ty jsi chyt klid! Já to chyt! Pojď to chyt! Já to chyt! Pojď to chyt! Jak teďka půjdu domů ze služby? Jak pak teďka půjdu domů ze služby? Jestli pak vám vůbec trefím? Mně je to celkem jedno, půjdu rovnou za nosem. Já půjdu rovnou za nosem. I když tam netrefím, budu v pohodě. I když tam netrefím, budu v pohodě. Nos mě jistě někam dobře dovede. Nos mě jistě někam dobře dovede. Já to chyt! Třeba potkám něco zajímavého. Třeba potkám něco zajímavého. To chyt! Potkal klokan klokana. Pod klokanem, pod klokanem. Potkal klokan klokana. Pod klokanem, pod klokanem. Kapak pane klokane. Kapak pane klokane. Kam se vám nic nestane. Ať se vám nic nestane. Já to chyt! I kdybych tam nedošel, budu v pohodě. I kdybych tam nedošel, tak budu v pohodě. O co jde? O co jde? Nejhorším skončím na nějakým záchodě. Na nějakým záchodě. Nos mě tam dovede. Nos mě tam dovede. Já to chyt! Už tu vůni chyt! Podle GPSky mám být doma. Podívej se tady. Podle GPSky já jsem doma teďka. Ale co je to? Tobě nebudu ukazovat asi GPSku tobě. Ty vole. Co se tady stalo? Tady býval byt. Tady býval byt a teď je tady jenom obrovský okno. Šílený v okno. A za oknem? Žába. Jako? Musím doufat, že se mi to zdá prostě. Protože jestli se mi tohle nezdá, tak to se mi vůbec nezdá. Žába špulila rty a naznačovala, abych ji políbil. Protože okno nešlo otevřít, měli jsme klimatizaci, tak jsem ho obešel.
Když jsem se ocitl za oknem, byla žába zase za oknem. Z druhé strany, jako by si žába se mnou hrála jako kočka s myší, nebo jako úředník s myší, jako počítačový expert s myší. Žába si se mnou hrála jako ajťák s myší. Co když je žába dotyková, napadlo mě, co když je dotyková? Oběhl jsem okno. Žába si na mě počkala zkušeně. Narazil jsem do ní v plném běhu. Její rty se mi bez milosti přisály na má ústa. Vytvořila naprosté vakuum. Tohle nešlo odlepit. Snažil jsem se servat žábu ze svých rtů. Naše přísavky neodlepíte? Ozvalo se v mužově hlavě. Napadlo ho, že teď by se mu hodila klokaní hlava s chlupatým čenichem, na který by se žába nemohla tak přisát. Ale idea přišla příliš pozdě. V tu chvíli žába muže vcucla. A muž byl ten tam. Okno ne okno. Bylo nebylo. Tak to, milé děti, končí, když to přeháníte s dechovým cvičením. Promlouvala učitelka k vyděšeným školáčkům. I v meditaci je třeba jisté úměrnosti. Tyhle ty změněné stavy vědomí, to není jen tak. Ano, byla to hodina holotropního dýchání, děti. Ale co je moc, to je moc. Jirko, z žáby ven! Paní učitelko, já jsem měl lomit celý rok okno, ale po vašich hodinách. Tak a dost, pojď sem ty žábo. Vykřikla učitelka, vrhla se k žábě. Sahla do ní rukou, chtěla vytáhnout Jirku, ale sama byla vcucnuta za Jirkou do žáby. No. Ředitel školky řekl, kdybych to sám nevěděl na vlastní oči na naší kameře, tak bych tomu nevěřil. V modré třídě to přehánějí s meditacemi. Paní ředitelko. Neměli bychom vyhlásit radši prázdniny. Co je to s těmi dětmi? Ještě není červenec. Ta žába se tam tak roztahuje. Podívejte se na ty záběry, kolegové. Postupně spolikala všechny žáky. A narostla do obludných rozměrů. Já si zavolám ministra školství. Na to přece musí být směrnice. Na to musí být směrnice. Tohle se musí vyřešit zákonem. Vyšetřit. Tohle se musí řešit vyhláškou. Vyšetřit. Vytěžit, vyšašit. Vystrašit. Vyšmelit. Kdyby žába měla respirátor, tak se to nikdy nemohlo stát.
Pane ministře, máme tu žábu na prameni. Žába na staroprameni? Obraťte se na ministra hospodářství. Tohle není můj problém. A poslouchejte tady, paní. Zkušenou soudružku. Není jí rozumět, zpívá ze žáby. Ale snaží se nám pomoci, to je cítit z jejího hlasu. Podle mé zkušenosti ministra školství by v žábě měla být princezna. A v žabákovi princ. Děti, paní učitelka má pravdu. Teď volal kdo? To bylo hlášení školkového rozhlasu. V rodičovském sdružení nahrávku zabavil americký expert pro styk s mimozemšťany. Tohle se musí dekódovat, řekl anglicky samozřejmě. Protože však jako jediný nemluvil ze žáby, nebylo mu rozumět. Takže se mu nahrávku zabavit nepodařilo. Pak se snažil zabavit nahrávku tancem. Pak se nahrávku snažil zabavit vyprávěním anekdot. Zabavte vyslance, zabavte toho vyslance. Ať ho někdo zabaví. Přišla starší zkušená vypravěčka příběhu a snažila se vyslance zabavit. Vyprávěla o dějinách lidstva, o vzniku planety, vesmíru, vyprávěla o velkém třesku, ale zdálo se, že to nějak vyslance nebaví.
Myslím, že ho nezabavím. Mluvte na něj anglicky. Je to americký vyslanec. On češtině nerozumí. I když se jmenujete Eva. Myslel jsem, že by ho zaujal příběh o hadovi a jablku. Hebrejsky jsem ho říkala. No, tam už to vůbec nemohlo upadnout na nějakou úrodnou půdičku. Upadnout? No právě, to že to mohlo upadnout. Bohužel to upadlo na úrodnou půdu. Nepadlo, upadlo. Došlo k chybě v překladu. Je to zmatené, chybí tam samohlásky. Je to plné jenom souhlásek a nikdo neví, jak se to vlastně vyslovuje. Takže jsem ten příběh možná spletla. Těžko říct. Dneska už, aby se člověk bál být expertem, okamžitě ho vytrolí spousta jiných expertů a na sítích vládne taková zvláštní polemika. Neměla jsem se do toho vašeho příběhu nechat vtáhnout. Promiňte. Jdu se dívat na Anglii s Německem. Prostě v tom příběhu už nikdo nikoho neposlouchal. Nikdo neměl vládu nad nikým. Ty bytosti se chovaly jako Oliver. Pomalu se setmělo. Kontury předmětů zmizely. Žádná matematika, fyzika, zeměpis, dějepis. Jednotlivé předměty se rozplývaly. V jednom nekonečném dávném příběhu, kterému ale už nikdo vlastně nerozuměl. Každý jako by byl posedlý žábou. A normální řeči už nerozuměl nikdo. Všichni se vyjadřovali nějakým huhláním. To jsem zvědavý, jak tohle budeme integrovat. Povzdychl si terapeut. Možná bych se už mohl vrátit domů. Pane doktore. Ale vždyť jste doma celou dobu. Já se v té vaší terapii nějak ztrácím. Opravdu mi pomáháte? Jistě. Představte si, že bych tady nebyl. Mám si to skutečně představit? Zkuste tak, si to představit, ano. Abyste zmizel, nebo? Představte si to. Si to představit tak, abyste zůstal přitom. To záleží na síle vaší představivosti. Já mám 8 promile. Já vás vymažu během 2 sekund. No, to jsem zvědavý. Víte, jaké já mám okno? Víte, kolik já mám certifikátů? Kolik školení jsem prodělal? Terapeut udiveně zjistil, že je v místnosti sám. Kam zmizel pacient? Terapeut pocítil nejistotu a určitou prázdnotu. Najednou tam nebyl nikdo, komu by mohl pomoci. Na to nebyl terapeut zvyklý. Pomáhal od rána do večera. Pořád přicházel někdo, kdo byl mimo. Vlastně se mu čekárna přeplňovala a diář byl hustý na 5 let dopředu. Terapeut to dělal tak dlouho, že si ani nepovšiml, že zcela mimo se ocitl on sám. Sám! On sám! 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 A terapeut osaměl.
Tak takhle se asi cítí pacienti. To mě nikdy nenapadlo. Myšlenky se zastavily. Do ordinace nakoukla sestra. Nevýslovný klid terapeutů ji zaskočil. Nikdo další nepřišel. Máte prázdno na rok dopředu.
pane doktor. Takže já bych si vzala volno. Volno. Sestru napadlo, že by mohla mít dítě. Takový zvláštní nápad. Proč bych měla mít dítě? Je snad špinavé? V tu chvíli se ozval hlas z hůry. Vy ale, sestro, máte dítě. Je v modré třídě a čeká, až si ho vyzvednete. Už dlouho. Úplně jsem na něj v tom pracovním nasazení zapomněl. To bylo pořád něco. Jste jenom, sestro, trochu přetažená. To je všechno. Je toho na mě moc. Kolik mu je? Už mu bude 35. Už mu dávno není 20 let. Tak už je starší než já. A má dneska, sestro, narosky. Vaše dítě má dneska narosky. Je to holčička? Jmenuje se Evička. Teď začínám mít ten problém, že na mě přinášíte svůj klid. Tak to bych jí měla koupit dortíče. Nejraději má punčový řez. A také já... nové punčocháče by už potřebovala. Po těch letech jí musí být tam ty malé. Ty z těch modrých kamašků už úplně celá vyrostla. Myslela jsem, že je to Emma. Jak ten čas letí. A ona je z ní Eva. To víte. Trochu si to vyčítala. Myslela, že provedla něco špatného, když na vás pořád čeká. Ne, prostě jsem na ní zapomněla. To byla jedna terapie za druhou. Pomáhali jsme. Hodně jsme pomáhali. A tak tedy mohu odstranit stěnu? Tak dobře, paní Ruth. Ale okno nechte. Okno je do duše oko. A tak se ukázalo, maminko. Evo. Jiřinko. Ty
ty jsi zestárla. Ty jsi pořád stejná, jak si tě pamatuju. Protože jsem umělá. Teď jsi mě úplně uklidnila. A jak jsem se ti narodila, maminko? Ty ses mi nenarodila. Tebe jsme klonovali. Jestli vy jste mě neklokanovali. Byla jsi donošena v klokaní kapse. Já vím, tehdy frčely klokanky. Vyrostla jsi v klokánku. V modré třídě. Vymazali mi paměť, promiň. Promiň, že jsem to dopustila. Říkali, že se budu cítit lépe a že všechno bude jednodušší, bez starostí. Tak jsem si nechala resetovat paměť. Můžeš mi odpustit? Paní Ruth, mohla byste tam vrátit tu stěnu? Můžeš mi odpustit? To okno mě děsí, je za ním taková divná tvář. Můžeš mi odpustit? A z velkého žalu se spustily žaluzie. Každý má tu šanci odstranit tu stěnu, uvidět to všechno, co tam zanechal. Každý má tu šanci na muže nebo ženu. Každý má tu šanci Thank you.
answers, but my favorite thing is when you think is this. This is in my feet, this is the love could be dangerous. There's no love for the heart that will break even to his day. Maybe they would have been used to move up this way, kicking out this way of fire. A tak to nakonec všechno dobře dopadlo. Zdeněk Konopásek. Dan Bárta, Pierre Lachaise, Viktor Zborník, Martin Dušek, Řeka Sázava a vy! Pojďte vpřed, pánové. Děkujeme. Tak tedy, tím se uzavřel druhý ročník sedmidenní chocerat v údolí Sázavy a nám nezbývá, než se těšit na ten ročník příští. Víte, přátelé, ano, výborně, děkuju, nemusíte, to je jasné. Dobré, to je jen taková řečnická záležitost. Takže jsme rádi, že tenhle ten potlach se prostě tak nějak jako... A příští rok si nezapomeňte cancáky. Bez cancáku to není žádný třetí ročník. Paní učitelka má pravdu. Je to pravda, děti. Tak mnohokrát děkujem, přejem hezký návrat domů a cestou si všímejte znamení. Přátelé, teď se stala věc, teď se stala v zákulisí věc, kterou nevymyslíte. My jsme to, nebo já to nevěděl, on má Zdeněk Konopásek dneska na rozky. Tak proto, a my jsme pořád nevěděli, proč to hrajeme. Zdenku, pojď,
Dáme mu hobla. Až půjde Zdeněk okolo vás, chyťte ho a dejte mu hobla, ať má radost. A kolik ti je, Zdeňku? 58 hoblů. To bude něco. A na konci, hoďte do řeky. Všechno nejlepší, Zdeňku.